Vážená poroto, milí diváci, přeji vám dobrý den. Mé jméno je Anna Stojanovová a jsem studentkou Gymnázia Vídeňského v Brně. Ráda bych vás přivítala u mé obhajoby soč na téma vliv 4-metylumbiliferinu na imunitní odpověď makrofágů pod vedením inženýrky Michaly Chorvátové a docenta Lukáše Kubaly. Cílem práce bylo ověření hypotézy, že 4-metylumbiliferon je schopen inhibovat imunitní odpověď makrofágů a pochopení fungování imunitního systému. Tuto nadějnou látku jsme si vybrali z důvodu problematiky nynějších protizanětlivých léčiv, které mají nespočet vedlejších účinků. O 4-metylumbiliferonu je známo hned několik článků, které pojednávají o vlivu této látky na autoimunitní onemocnění a rozvoj tumoru, ale ovšem na nespecifickou imunitu nikoli. Imunitní systém je soubor mechanismů, které mají za úkol bránit tělo před vnějšími vlivy a rozpoznávat vlastní tkáně. Tyto mechanismy můžeme rozdělovat na dva typy, a to na vrozenou a získanou imunitu. Vrozenou, jak ji z názvu plyne, máme již od narození. A získaná se nám buduje po celý náš život a hraje zde důležitý pojem imunologická paměť. Ta se tvoří protilátky a při setkání s patogenem, se kterým jsme se již kdysi v minulosti setkali, reaguje rychleji a účinněji. Nespecifická imunita je složena z buněk myeloidní řady, které jsou schopny fagocytózy. Fagocytóza je důležitý proces, který umožňuje zneškodnit zrodou částici. Mezi tyto fagocyty řadíme neutrofily, žírné buňky, dendritické buňky a makrofágy. V této práci jsme se zabývali imunitní odpovědí makrofágů. Makrofágy vznikají diferenciací monocytů, které neustále přicházejí z krve do tkáně bez impulzu. Zde jsou přisedlé a připravené ihned reagovat na patogen. Na ten reagují až po své aktivaci a tento impuls jim podávají lymfocyty v podobě různých cytokinů. Makrofágy po své aktivaci produkují také různé cytokiny za účelem regulace zánětu. A to se jedná například o interleukin 1, interleukin 6 a tumor nekrotizující faktor alfa. Produkují také různé enzymy, jako je cyklooxygenáza 2 a inducibilní syntáza oxidu dusnatého, které dopomáhají k produkci dalších prozanětlivých mediátorů, jako je oxid dusnatý a prostaglandiny. Tento proces probíhá za účelem navazujících druhých signálů k potřebné specifické reakci. Reakce rozdělujeme na dva typy, a to na akutní zánět, který probíhá bez komplikací a trvalých následků. Je pro naše tělo důležitý a zpraněná tkáň se zhojí většinou do 14 dnů. Zatímco druhý typ, chronický, je spíše patologického původu a dochází k destrukci vlastní tkáně, která je nahrazována vazivem. Léčba zánětu závisí na míře poškození a typu tkáně. Neléčené záněty mohou přijít až život ohrožující reakce. K léčbě jsou doporučovány nesteroidní protizanětlivé léky, které zmírňují projevy zánětu, jako je horečka, otok a bolest. Dále jsou doporučovány kortikoidy, které se využívají v situacích, kdy je třeba tlumit vlastní imunitní systém. Příznivé účinky těchto léků jsou ovšem vykompenzovány celou řadou vedlejších účinků. I přesto jsou ovšem tyto léky využívány hodně v protizanětlivé léčbě. Proto je tedy snaha vyvinout takové preparáty, které budou mít co nejméně vedlejších účinků. Proto se jako slibná alternativa jeví takové látky, které jsou schopny cíleně modifikovat metabolismus imunitních buněk. Jedna z nich je například sloučenina 4-metylumbiliferon. 4-metylumbiliferon je jich schválený lék v Evropě a Ázii nazývaný Hemekromon, kde se používá k léčbě žlučníkového záchvatu. V současné době roste počet experimentálních studií, kde využívají 4-metylumbiliferon k inhibici syntázy hyaluronanu, který u člověka tvoří jednu z hlavních složek extracelulární matrix. Ta má mnoho rolí a funkcí ve vývoji normální tkáně. Další studie se nejvíce zabývaly vlivem 4-metylumbiliferonu na rakovinné buněčné linie. V nedávné době se také objevily první práce, které ukazují, že 4-metylumbiliferon je schopen zabránit či vyléčit několik autoimunitních onemocnění, jako je cukrovka, skleróza, reumatoidní artritida a tak dále. Například týden léčby stačil k zabránění progrese cukrovky u myších modelů cukrovky typu 1. Cílem práce bylo ověření hypotézy s využitím stabilní buněčné linie myších peritoneálních makrofágů, které byly aktivovány lipopolysacharidem z bakterie E. coli. Prvním krokem bylo ověřit, zda vybrané koncentrace 4-metylumbiliferonu nemají cytotoxický účinek na buňky pomocí detekce enzymu laktát dehydrogenázy a měřením koncentrace proteinů v médiu. Dalším dílčím cílem bylo ověření možných inhibičních účinků na aktivaci makrofágů. K tomu jsme využili metody GREASE, kdy jsme zkoumali produkci oxidu dusnatého. Dále jsme využili metodu ELISA, kdy jsme zkoumali produkci cytokinů, a to interleukin 6 a tumor nekrotizující faktor alfa.
Pomocí metody Westernblot jsme sledovali expresi enzymů, cyklooxygenáze 2 a inducibilní syntáze oxidu dusnatého. První metoda využívá měření zvyšování enzymu laktát dehydrogenázy uvolňovaného do okolí v případě, že má buňka narušenou cytoplazmatickou membránu a umírá. Na grafech lze vidět, že po přídavku 4-metylumbelifrinu, jak u neovlivněných, tak u lipopolysacharidem aktivovaných buněk, nedochází ke zvyšování enzymu. Vykazují o tom hodnoty pohybující se okolo hodnot kontrolních buněk neovlivněných a okolo hodnot aktivovaných buněk lipopolysacharidem. Druhou metodou bylo stanovení celkového množství proteinů v lizátu buněk. Koncentrace proteinů v lizátu odpovídá celkovému množství živých buněk. Grafy nám podávají shodné výsledky jako u laktát dehydrogenázy. Lze pozorovat, že přidaný 4-metylumbelifrinu nezpůsobil žádný statisticky významný úbytek proteinů. Podle naměřených výsledků jsme zjistili, že sledovaná látka na buňky nepůsobí toxicky. Taky jsme zjistili, že látka nevyvolává aktivaci klidových buněk. Makrofágy v reakci na stimulaci lipopolysacharidem produkují různé mediátory, jako je například oxid dusnatý. Ten je produkován za účelem likvidace patogenu. Pokud je ovšem produkován ve větším množství, může začít působit toxicky. Z grafu pozorujeme, že přídavek 4-metylumbelifrinu k neovlivněným buňkám nespůsobil zvýšenou produkci oxidu dusnatého. To znamená, že 4-metylumbelifrin sám o sobě neindukuje aktivaci makrofágů. Z druhého grafu lze vidět, že nerůstající koncentrace 4-metylumbelifrinu snižuje produkci oxidu dusnatého. Přičemž statisticky nejvýznamnější pokles vidíme u použité koncentrace 500 mikromolárních. Abychom zjistili, zda pokles koncentrace oxidu dusnatého byl způsoben nedostatkem enzymu inducibilní syntázy oxidu dusnatého, stanovili jsme jeho expresi na proteinové úrovni. Na obrázku pozorujeme, že za zvyšující se koncentrací 4-metylumbelifrinu dochází i k potlačení exprese inducibilní syntázy oxidu dusnatého. Přičemž nejvyšší použitá koncentrace 500 mikromolárních potlačila expresi téměř úplně. Z výsledku vyplývá, že s rostoucí koncentrací 4-metylumbelifrinu byla inhibována produkce oxidu dusnatého pomocí snížením exprese enzymu inducibilní syntázy oxidu dusnatého. Makrofágy také na aktivaci lipopolysacharidem odpovídají nadměrnou produkcí prozanětlivých mediátorů, známé jako prostaglandiny. My jsme se zaměřili na enzym, který tyto látky produkuje, a to na jeho inducibilní formu cyklooxygenáza 2. Jak je možné vidět z obrázku, aktivace lipopolysacharidem doopravdy zvýšila produkci enzymu cyklooxygenázy 2. S rostoucí koncentrací 4-metylumbelifrinu došlo k postupné inhibici tohoto enzymu. Přičemž u koncentrace 500 mikromolárních vidíme nejvýznamnější inhibiční účinek. Výsledky bych zakončila grafy měřených cytokinů. My jsme se konkrétně zaměřili na cytokiny tumor nekrotizující faktor alfa a interleukin 6. Jedná se o cytokiny, které jsou produkovány buňkami nespecifické imunity v reakci na patogen. Zjistili jsme, že po přidání 4-metylumbelifrinu k neaktivovaným buňkám se produkce cytokinů jak tumor nekrotizujícího faktoru alfa, tak interleukinu 6 nějak neměnila. Z toho vyplývá, že 4-metylumbelifrin sám o sobě na buňky nepůsobí prozánětlivě. Po přídavku 4-metylumbelifrinu k aktivovaným buňkám vidíme postupnou inhibici cytokinu tumor nekrotizujícího faktoru alfa. Po přidání lipopolysacharidu k buňkám vidíme vysokou produkci cytokinu interleukinu 6. Ovšem po přídavku 4-metylumbelifrinu vidíme postupně se snižující produkci tohoto cytokinu. Koncentrace 500 mikromolárních potlačila produkci cytokinu téměř zcela. Z výsledku vyplývá, že u aktivovaných makrofágů látka působí protizánětlivě a inhibuje prozánětlivé cytokiny. Naším průzkumem byla potvrzena hypotéza, že 4-metylumbelifrin je schopen inhibovat vrozenou imunitní odpověď, a to skrz inhibici prozánětlivých mediátorů aktivovanými makrofágy. Látka se tedy jeví jako účinná a mohla by být v budoucnosti využita v léčbě zánětlivých onemocnění. Pro budoucí terapeutické využití je třeba látku více farmakokineticky prozkoumat za účelem lepší biodostupnosti. Biofyzikální ústav jsem v rámci optimalizace výsledků, včetně provádění metod, navštěvovala od dubna roku 2020. A od září 2020 jsme začali provádět všechny metody, které byly potřebné k zjištění možných inhibičních účinků. Takže mi tato práce mimo úspěšných výsledků přinesla nespočet nových informací a zkušeností v biologické laboratoři. Na závěr bych ráda poděkovala celému ústavu biofyziky imunitního systému za přátelské a ochotné prostředí při tvorbě mé práce. Také děkuji mému vedoucímu práce Lukáši Kobalovi a konzultace Michale Chorvátové za cenné rady a zkušenosti. A nakonec vám divákům za pozornost.